V Darkovicích připravil Český svaz zahrádkářů výstavu různých výpěstků od široké veřejnosti. Dneska je Darkovský krmáč v Darkovicích, takže vlastně se spojila složka jako zahrádkáři Darkovice plus zahrádkáři Háď, kteří taky tady nám něco dali. Pak tu jsou jako ukázky děti ze školy, ze školky. Chtěl bych ještě podotknout, že tady pan Filip udělal spoustu práce, který sbírá ocenění za první, druhé místa v okresních výstavách, takže tady jsou vystavené vína, které prostě on na své zahradce vypěstuje během roku. Na to, jak letos byla ta úroda poměrně slabá, tak na to ještě myslím, že ta výstava bude poměrně zajímavá. Je tady 15 vystavatelů, kteří se na to podíleli. Jsou tady i díla od paní nebo od slečny Novákové, která prostě vystavuje z umělecké školy vykresy nebo prostě své díla. Přestože úroda v letošním roce byla velmi slabá, k vidění byly různé plodiny, mezi nimi i zajímavé rarity. Máme tady takovou kuriozitku, taková 40-kilová dýně ze zahrádky. Nevím, či to podlivají, ale myslím si, že bude i snědku, dalo by se říci. U vchodu pak všichni přítomní mohli obdivovat krásný citronovník. Že výpěstky jsou na to, že byl suchý rok velice jako na úrovni. Jabka jsou krásné, ale na tu letošní počasí je div, že ještě něco aspoň bylo teď, vůbec v té pozdní době, v tom říjnu. No právě, že na ten rok, jaký byl, tak je úžasná úroda, protože si myslím, že ten rok byl velmi, velmi špatný, ale tady je vidět, že úroda byla a celkem slušná, takže si myslím, že to je obdivuhodné, co ti zahrádkáři dokázali. V Darkovicích je velice početná složka zahrádkářů, kteří jednak se starají o své zahrádky, pomáhají všem občanům a taky obci, to znamená, mají na starosti aleje a věřím, že to, že obec je tak zelená, a to je to taky jejich zásluha. Z Darkovic Markéta Aníková.